Dámy a pánové, já vás vítám další a tentokrát si dáme Yasua jako ADCčko, protože vy víte, že nebo respektive teďka v tuhle chvíli, kdo by se na to video díval někdy za půl roku, tak teďka v tuhle chvíli, kdy tohle to natáčím, je trošku pošahaná meta, protože se na botu hraje plus minus, dalo by se říct cokoliv, když se hraje ADCčko, tak je to spíš náhoda, dalo by se to tak možná už i říct. A já jsem si to ještě popravdě nezkoušel, když jsem byl na botu, tak jsem si dal fakt jakože normální ADCčko. No, většinou proti mě ADCčko nebylo, takže to bylo takový docela ne moc fajn. Nicméně dneska teda je poprvé, co si dám něco takovýhleho, jako je tady náš Hasaki. Protože dneska, no prostě víte, že Verča moc nemusí Yasua. Já už jsem dneska našeho pana zaspalýho ukecal, když šla Verča na záchod a už byla pěknou tou rabi. Mně přišlo jako super nápad, tak si vezme Yasua. A ono to fakt fungovalo, což není se moc asi čemu divit, že jo. Přece jenom jako Yasuo a Nami na botu, no neříkejme, že by to mělo být nějaký ultimátně špatný, že jo. Jinak normálně se bude teda supporty, tam jestli to chápu dobře. No kdybych to chytnul, a ještě mám nějaký lagy. Všude jsme to, what the hell. Nechal jsem si zapnutý Need for Speedy. Se musím za chvilku podívat, protože tohle je nějaký hodně podezřelý, to se mi nějako nezdá, to je nějaký divný. To určitě nemůže být pravda. Ne. 60 FPS, jak to vůbec nepřipadá v úvahu teda. A docela mi to teda vytáčí, protože s tím úplně na tom 144 Hz monitoru to není úplně to, co bych si jako přál, ale dá se nic dělat, no. To hnedka doufám, se hnedka vsákne. Doufám. No, mi z jiného asi nezbývá, no. Než zoufale doufat. Jinak já jsem si teda nevzal schválně Ignite, protože ho má Verča. A teďka by se mi docela šiknul, protože bychom ji docela dokázali zavařit teďka. Ale hnedka máme dvojitý vejčko, což bude taky fajn. Mají se. Asi takhle nějak to potom vypadá, no. No. Co vám k tomu mám dodat? Nicméně dámy a pánové, já vám ještě chci strašně moc poděkovat, kdo viděl včerejší video s tím balíkem od Byakova, tak vám chci strašně moc poděkovat za ty super ohlasy, protože tam nějakých já nevím, už téměř 400 komentářů tuším, fakt jako mega ranec. Jako fakt strašně moc. A hlavně tam už je téměř 1000 lajků, nebo respektive skoro 900, nějakých 880 v tuhle chvíli. A to je úplně jako, to jsem fakt nečekal, jako čekal jsem, že tam bude nějaký ranec, protože ten balík je úplně neskutečný. Ale že to bude takováhle bomba, no tak to jsem nečekal ani já teda. No, škoda, že jsme si museli vejsnout v uvozovkách teďka ten exhaust na toho Alíka. Ale my mu to hnedka vynahradíme chlapcovi. Teďka už klasicky Fantoma, že? Teďka už se od toho pustíme a asi vezmu tři mečíky, budeme kašlat na nějaký boty. Jinak nejsem žádný velký Yasuo hráč, takže určitě já to botu se z toho dá vytěžit víc, ale dá se to. Dobrý, už máme aspoň 90 FPS, 120. Už jsme zpátky. 126, 129, super. Nevím, možná probíhal super fetch nebo něco. Něco, co vytížilo jenom disk nebo něco takového. Předpokládám, že aplikace mám všechny vypnutý, takže mi to úplně zarazilo, protože jsem viděl. Vy to na tom 60 FPSkovém videu jakoby nevidíte, že jo, logicky. Nebo ne aspoň tolik. Ale já teda to pociťuju, když to klesne dolů jako hafo. Dost hafo. Až možná moc. No. Relika už mám načtenýho zase, takže by to chtělo, aby jsme si teďka vzali. Jej! Chtěl jsem říct, aby jsme vzali tím relikem kanona, ale nevadí. Budeme dělat, že se nic nestalo. Ono se snad nic moc jakoby nestalo. Tak, kde pak je máme? Není tam malík? Není. Tam máme chlapce vzadu. No. Aspoň jsme vybejkili to dvojitý večko. Ale já asi teda jako nechci úplně pushovat, protože ona... Semka... OK, já už jsem neměl nabito. Ona za náma moc jakoby nechce, no. Verčo, máš pěkný smích, no a máš to. No. Jej, ona ještě měla ten, ona ještě měla healing zone. To nevypadá moc dobře teda teďka, i když. Zabijeme oba, já jsem mu schválně nedával to. Jsem myslel, že už nám to zabije Lee Sin, tak to jsem podcenil, neskáky hlavně, to jsem hodně podcenil, já jsem už potom dal dva auto a taky tuším do Tristany místo do Alíka. A měl jsem to dát do toho, samozřejmě nevadí, stávají se horší věci. Možná na to, nice, super, no, i když já už nám asist. Tak to není super, to mohlo počkat na mě. Tohle asi nebude úplně vyrovnaný souboj,
ale Verča má při nejhorší flash, taková moucha. Lemka teďka jsem se lekl, moje přijítla moucha praštila mě do obočí a odletěla. What the hell? Se tady, to je nevěřitelný, to je drzost. Nejenom, že vám dovnitř vítne moucha v oknem, ale ještě přijítne, cvakne vás pomalu do boka a to je neuvěřitelný. Tady vystřelí oko moucha, ne ještě. To mi chybělo asi. Co ten Renekton tam pušuje, chlapec ušatej. On tam má na sus, já jsem se teďka díval právě na Vlada, tak mi to nedávalo smysl. Tak já jsem se zase pro změnu nedíval, jestli náhodou tady Tristana nezabočila do křaku, bych se docela divil. Nevím, jestli se bojím zbytečně, ale asi evidentně ne. Já už jsem tak dlouho nehrál Hasakiho, že už ani... Joj! Joj, počkejte, chlapi! Dobře, tak tu víčku jsem tam úplně nečekal. Nevadí. Asi bude mít ráda bot, protože tady byla před chvilkou a musela tady sedět dlouho. Protože si mohla dát maximálně kraba a žábu a zase jít zpátky. No, se jí to vyplatilo, asi jo. No, dobře no. Tak jenom chvilinku a budeme mi to se trátit a hlavně Tristana koukám, už si postavila lifesteal. Kdybych si na dnešním videu zahrál na chytače mouchy, tady je docela vytáčí, ona je nějaká taková drzá. Tady dlouho neměl takovou drzou mouchu teda, abych pravdu pravil. By mohli tvrču divit, cože bych si přišel pro nějaký free double kill. By se docela šiklo, ale asi to neklapne. Chlapi, zapte to tam, jen mu dejte. No a je fuč, krásná práce. No, aspoň se svezeme takhle, když už nic jiného. Tak, ale damage už bychom celkem měli mít, si myslím, s těma botama, co nám dají ty cooldowny na kvečko, co tak nutně potřebujeme. Nebo doufám teda, že nutně, já mám hlavně hnedka ultimátku, nebo hnedka, dobře, hnedka úplně ne. To zase nebudu úplně přehánět. Není tady někde ta? To se netrefil. Já už to, počkat, já jsem na něm neměl ještě, teďka už mám ečko. Jsem si popravdě myslel, že na něj pořád mám ještě na ečko, ale jsem měl označenýho, takže to úplně neklaplo, ale máme to. Krásná práce. Dokonce ještě bez ultimátky. Což se vždycky počítá. No jako já jsem zatím spokojený, musím uznat. Sice dobře, už dvakrát jsem umřel, docela zbytečně. Asi z pěti kanonů mám dva. Nevadí. No ano, co se dá dělat. Máme první věž. A hlavně jako teď, když si potom koupím Fantoma, tak jako ještě je trošku škoda, že na tom botu je Alistar. Ten mi bude malinko jakoby sousat nervíky, ale jinak si myslím, že to je super. Evo super, jako já jako vám řeknu, že samozřejmě mě jako dlouholetýho hráče LoLka, respektive asi 5-6 letýho, docela mrzí, že se takovýhle patch, ne že jsem mohl pustit ven, protože samozřejmě Riot ví, co dělá, akorát, že udělalo tolik změn, že si asi nedokázali, respektive neměli jak spočítat, co se všechno může stát. To bylo jako asi, předpokládám, asi se to dalo předvídat, ale tady ta meta je prostě šílená. To je prostě, to, jak, jakože mně se to jako dlouholetým hráči samozřejmě nelíbí, ale je to taková zajímavá změna, no a když už to teda nastalo, tak si to samozřejmě vyzkouším, ale kdybych z toho byl nějaký odvařený a říkal, jo, super peč, takhle by LoLko mělo zůstat. Ne, takhle LoLko určitě zůstat nesmí. A spíš se docela divím, že do toho nezasáhli hnedka třeba následující dva dny s nějakým prostě, nevím, i kdyby ten patch hnedka smazali prostě, úplně prostě uznali, že udělali strašnou hovadinu, tak by podle mě udělali mnohem líp, než že by se tohle to stalo, protože vím, že třeba jako hard main ADCčka musí být neskutečně frustrovaný, ale neskutečně. Takže to jako nemůže být nic úplně dobrýho. Samozřejmě, že někteří hráči jsou z toho jakože úplně odvářený a vyhovuje jim to, ale myslím si, že mnohem víc lidí je spíš brutálně smutných a asi nejsou úplně nadšení. Nepak máme toho Alika. Co? Halo? Botlinka není? A už ji máme. Ale já zase bych neměl asi úplně pušovat, že to víčko, až tam Senka přijde, ono je, kolik má vůbec skillu, se musím teďka podívat. 1-1-1, se teďka na víčko staví Tiamat, když se nejsem úplně jistý. Joj. Jaj. No, flashneme to. Jo, zvládnul. Ale to byla taková škoda. Bylo o kousek. Ale teďka to Vlad, hele, teďka to tam Vlad s Lísinem, to pošefujou, hele. Nice.
Jako Škilalek je to nějaký koparec. Dobrá práce. Teďka už máme Fantoma, teďka už to půjde. Jinak Infinita samozřejmě, na tu si chvilku musíme počkat, to se nedá zvítit, ale bude to stát určitě za to. Nás už tam mezi tím rozděl krokodýla už. Nebo už, on už má 1-4 krokodýl, aha. Už, už rozjel. No no, už ho asi rozjel několikrát. Jo, ten flash jsem dokonce já ani nepostřehl. Kurňa, mohli jsme se pobavit a já si nevšimnu takovýho flashe. Co ta nývka, jak je na tom 0-3? Ole, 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 ole. No jo, no ale o kousek jako, škoda, že nám to nevyšlo, by bylo docela pěkný, kdybychom je tam vyndali všechny. Počkat, já si jdu pro to redko, co tam hnedka máme. Ukradnem to našemu slepcovi, on to naštěstí neuvidí, že jo, doufám. Doufám, že je doslova slepý. Když o tom trošku pochybu, když teďka přilítnu na ten bod takhle. Takhle akčně. Chtělo by to potom nějaký lifesteal. Neříkám teda, že je to úplně core item na Yasua, ale docela by se mi to šiklo, když máme verču, ne. Kašlem na to, Infinita, no jako samozřejmě, že první postavím Infinitu, ale počka, dáme si ještě toto, já se netrefím do kraba, no, tak to chci vidět, tak to potom bude vypadat. Hele, že by. Takhle odskočím. Já si mi netrefil, to bylo taková škoda, ole, ole. Když jí trefil, tak máme killa, no. Vidím, můžeš vyhulky, když tak. I když ne, kecám, ona má dvojitý večko. Já si myslím, kdyby to Verča vyhulkila kvůli mě. Jojajaj. By nebylo asi úplně fajn, no. To by asi neměla Verča moc velkou radost. Pane počítač, halo, halo, slyšíme se? Jo, dobrý, dobrý. Počítač si řekl, že někam odlítá. No, počítač má dneska nějaký problémy se mnou asi. Ukažte, 70 FPS, jako OK. Tak si zahuč, kamaráde, a pak se zase můžeme vrátit do normálu, jo? Děkuji ti. Počkej, netejte se mě, proč dávám bluško, když mám na botu 1000 milionů. Nevím, odpověď. Neznámý. Tak, víčko s diamantem asi evidentně funguje. Nechápu teda, proč to funguje. Jestli tam byly nějaký změny nebo co, ale já jsem teda jako, už jsem teda dlouho nehrál víčko, to jako ne, že ne, ale nikdy se na něj teda diamant podle mě nesedl. Diamant. Jo, diamant, já už jsem taky zblblej, jak. A Trinitu, jede on bez Trinitu, chlapec? Asi ne? Asi ne? Asi na to úplně kašle. Asi má svůj nějaký build. Svůj nějaký standard, evidentně. Tak co, bude tady Alík, uvidíme. Bumbác je tady? Není tady, OK. Aspoň je tak. Tak omluvám se, jestli slyšíte o počítač, protože ten si asi evidentně dneska řekl, že s náma nebude spolupracovat. Ten dneska jako, ten jede. Ten je hlučnější než můj větrák tady na stole. Já nemám flash hlavně, si musím trošku dávat bacha. Ale Tristana už je tady. Ještě, že to dopadlo. Že by. Kdyby si zapnul podku, kdybych já si zapnul před tím fightem, nebo v tom fightu tu podku, tak je máme možná oba, ale byla takže tak škoda, že nám to neklaplo. Já už jsem teda opravdu viděl tu Tristanu jako dead a to úplně nebyla pravda. Dobrá, nevadí. Máme už skoro na 2 BFK. Chudák. Tohle se vždycky jako... To je vždycky trošku naštve, když flashnete a umřete. Jsem si taky tuhle říkal, proti tomu jsem to hrál. Koho jsem to hrál, ty brďo? Jsem hrál Renektona proti někomu. Máme snad poloviční kula na ultimátku, mě to úplně triggerovalo, protože jsme se dokázali zabíjet jenom s ultimátkou, já si většině neviděl a on byl pořád. A nebylo to úplně fajn, no. Doufám, že to byl Renekton, myslím, že jo. Už ani nevím, kdo to byl proti nám, ale fakt jsme se zabíjeli jenom v ultimátkách a docela mi chyběla. Oj, oj. Tady se jedou nějaký bomby. Má víčkou ultimátku. Počkat, já na to botu mám farmu teda docela velikánskou. Ale mě škoda předtím na tom botu, že jsme dostali tolik turret hitů, no. Jsme dostali dva. Možná. Jsme dostali vlastně, když jsem jel na toho Alistara, pak nám dal stun, respektive nadhoz, knockup, a pak nás ještě odhodil. Ale jdu vám na ten mít všichni, jen tak jako, aby s tím každý počítal. Tak. Nebo tady budou čekat na mě, myslíte? Ne, nečekají na mě, OK. Jako já bych si strašně rád postavil už tu Infinitu, no, ale jak je teďka docela drahá, tak to úplně není ten případ, no, když si do toho nemůžete postavit nic jiného než BFka, tak je to docela těžký, ale
tak jako win to je, to jako ne, že ne, ale vždycky asi každýho potěší víc ten win, kdy si bouchne do toho Nexusu, než ten win, kde si do toho Nexusu nebouchne. Nicméně, jako dáme Honorinsona. Myslím, že teďka hrát všichni v pohodě. Ale já dám možná Lisi Novi. Ukážeš mi Dimičen, tak jako for funny fun. My všichni mají Dimič de facto. Možná i ten Vlad, my jsme vlastně všichni mají na stejnou Dimič. Dalo by se říct. Takže já to vezmu tak jako docela random, chlapi, to byla v pohodě game, takže to neberte nějak, že vám jsem ho dát nechtěl, ale že já jsem se setkal nejvíc s tím Lisinem. Tak díky za game, až jsem vlastně dostal de facto potahno, já jsem umřel nejvíc, že jo, určitě jo. Mně je to úplně jasný, já to chápu, ukažte. No jo, feeder vídnek, to je on. A tak já jsem byl support, nevidíte ten item, co? To se nepočítá. Nicméně dámy a pánové, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Uvidíme se zase příště, zatím se mějte pěkně a čau čau.